Takže ahoj, já vás zdravím u mého dalšího videa. Dneska se podíváme na sekundární pistole, které v týmu používáme. Zde na pravé straně pistole od KJ Works KP06, na levé straně pistole taky od KJ Works KP05. Obě dvě v reálném fázi používané na 45 náboje. My je máme v softovém provedení a dneska si o nich uděláme takový kratší úvod a řekneme si o nich něco víc. Takže pojďme se krátce pobavit o těch pistolích. Začnu asi nejdřív o té svojí. Já jsem ji kupoval, mám ji zhruba asi nějaký půl rok. Kupoval jsem ji přes obchod tady nejmenovaný kousek od nás ve Frýdku Místku. Zbraň je vyrobená převážně z kovu, to znamená horní závěr a spodní tělo je z kovu a pažbička je udělaná z polymeru, ale nejde to skoro vůbec poznat. Samozřejmě spoušť z kovu a kohoutek také z kovu. Zásobník pojme zhruba nějakých 20, přes 20 ran, záleží, kolik si něho naplníte, a s plně naplněným zásobníkem plynem můžete vystřelit klidně i 40, někdo dokáže vystřelit až 60 výstřelů. Zbraň je to celkem masivní, váží přes 1 kg i se zásobníkem plně nabitým. Jelikož mám trochu větší ruce, takže jsem volil trošku nějaký handkanon a trošku se s ním i pronesete. Co nám povíš ty? Povídej. Já povím, svoji zbraň mám zhruba rok a půl. Mám už s ní něco nastřílenou, možná víc než ty. Zbraně jsou skoro totožné. Taky mám celokovové tělo, pažbičku z plastu. Rozdíl je, že já mám pažbičku menší než ty. Že se mi lépe vejde do ruky. Tak určitě by se slušelo říct, že tohle je vlastně verze High Capa, jo? Je to High Capa, samozřejmě má zásobníky jsou kompatibilní na obou dvou zbraních, takže stejná kapacita plynu, stejná kapacita kulíček. Akorát, že moje je trošku menší, trošku lehčí než ta tvoje verze. Určitě. Taky by se slušelo říct, že vlastně tato zbraň je vyráběna v Americe soukromou firmou, na jejíž název si momentálně nespomenu. A je označovaná jako Colt Accelerator. A je to profesionálně vyrobená, na zakázku vyrobená zbraň, která se vyrábí v několika různých velikostích, s krátkou hlavní, střední, dlouhou a potom s double deck hlavní. Název High Capa je jednoduchý, je to podle zásobníků také, protože klasická 1911 používá jednořadý zásobník, nežto tyto zásobníky v reálné zbrani fungují na dvouřadý způsob, to znamená, že máte zvýšenou kapacitu. U této zbraně se do reálného zásobníku vleze nějakých 16 stran v 45, takže to už je celkem dost solidní handkanon. Rozdíly těch zbraní. První rozdíl určitě ve tvaru. Jo? Tady vidíte klasické High Capa stvoření, které má ještě dost identický závěr, který je dost podobný 1911, je prakticky skoro stejný jako 1911, ale má i rozdíly v obroušení jednotlivých hran, v zářezech pro lepší grip, natažení závěru a samozřejmě mířidla jsou víceméně klasické z 1911. Jinak všechny funkční prvky, to znamená záchyt závěru, první pojistka a dlaňová pojistka jsou stejné jako v 1911. U mojí KP06 už jde vidět, že ta zbraň byla vyrobena nějaké jinačí pro profesionálnější použití, jakoby, co se týče sportovní střelby a zažitkové střelby. Má světlovodná mířidla, které nejsou luminescenční v noci, jsou to pouze mířidla, která když máte minimální přísun světla, tak stále drží osvětlené ty hlavní body a krásně se skrz ně míří. Samozřejmě rozeznáte identický podobný závěr, který ovšem je už tvarován trochu jinak než u 1911. Jinak zase funkční prvky, má prodloužený záchyt závěru, který můžete ovládat bez problémů palcem, což u některých 1911 je problém, protože jak vidíte tady na ten závěr, třeba kdybych měl jenom vyměnit zásobník, tak na něho nedošáhnu. Jo? Než to tady u té profesionální verze nebo té sportovní verze už si s tím trochu poradili, prodloužili ho, takže i když ten závěr je zachycený, tak můžu jenom vyměnit zásobník a úplně bez problému vypustit závěr. Pojistky jsou standardní, tak jak jsem říkal, zachyt závěru, jednoduchá první pojistka a dlaňová pojistka. Bez toho, aniž byste zmačkli dlaňovou pojistku a odjistili hlavní pojistku, tak nevystřelíte. Jo?
To znamená, když to zajistím, nejde zmačknout, i když zmačknu dlaňovou, nejde vystřelit stále, odjistím, nejde vystřelit, protože jsem nezmáčk, až teprve když zmáčknu a mám odjištěno, můžu střílet. Tohle by bylo asi tak víceméně k tomu provedení těch zbraní a k tomu, jak se chovají všechno. Nevím, chtěl bys si k tomu ještě něco doplnit? Chtěl bych doplnit, že moje zbraň, na rozdíl od tvojí, díky tvaru, jak je dělaná, se vleze do většinu holstrů pro 911. Jo. Tady tato zbraň bohužel bude muset mít buď klasický látkový holster, nebo takový ten upravený, co máš ty. Přesně tak. Jo, to je taková jeden takový neduch těch větších zbraní, jako je Desert Eagle, jako je ta KP06. Problém je, že to je atypická zbraň a většinou nepasují právě do těch plastových holstrů a musíte mít nějaký speciální. Já osobně používám holster od Warrior Assault Systems, který je přizpůsobitelný. Ovšem má své výhody a nevýhody, ale o tom si povíme někdy jindy. Může. No, můžeš. Nope.